Máme panenku? Věříš to motor. Tak, víš? Tak, to je na takové malé kosti. Vypadá to krásně. A já do toho hodím vajíčka 2, co říkáš? Klidně. Však to dojí dospělí. Aby nespadla, podívej se, Trošku propínu. sedí na kraje, nespadne. Aha, ano, to je pravda. Pojď, ještě ti nám kousíček tou síličku. Oni nic neposnídali, oni málo snídali. A čím je to panenka? že umí říct. Moja panenka. Je to tvoja panenka, Dajanko? A pojďte dneska s náma za Juškou? Jaj, dáme. Já myslím nepojedu. A už